věci, než jsem začal věřit v Boha, tak mi to trvalo přes nějakých 10 let. Prostě jednoho dne přišel Michal s Alexem k nám do Semil a kázali tam. Prostě Alex mi řekl, pojď do toho, neboj se toho, pojď do té jídelny. Tam budou pastoři s panami, tak jsme tam šli. Alex nám překládal. A nechci nějak machrovat nebo něco, ale... Alexi, jsi tady? Pamatuješ, co řekl Ricardo? Já si to nepamatuju úplně dost. Ano, můžeš tak to říct ty. To, co řeknu svými slovy. Ano. Tenkrát Ricardo, protože pak nastala prostě 10letá odmlka, tak Ricardo, všichni víme, kolik jeho proroctví se naplnilo, takže víme, že byl to zdroj jako pravý z proroctví. Tak řekl o tady Tiborovi, že vlastně že bude s Bohem a že se budou skrze něj dít veliký věci v romském jakoby národě, jestli si to dobře pamatuju. Já jsem jinak zapomnětlivý člověk, tak mi odpust Tibore, jestli si to jako nepamatuju nějak doslova, ale možná, že byli i jiní svědci, kteří by to jakoby věděli víc. Takže vím, že tam bylo hlavně slovo o tom, že jako Pán s ním má velký plány. No tak nějakou chvilku jsem začal věřit, ale pak to nějak prostě ustoupilo na 10 let, přes 10 let to bylo. A stalo se to tak, že jsem se vrátil k Pánu jenom z toho důvodu, že mi umřel táta, jo. Jinak bych se nevrátil vůbec, ani teď. Ale prostě něco mi chybělo, furt mi něco chybělo. Stresy, bál jsem se, šel jsem, viděl něco, prostě strašilo mě hodně věcí. Tak jsme přišli bráchoj, tam přišel Michal, potom Tomáš a začal jsem pomaly věřit. Pomalinku to šlo. Potom tam přišel Marek, jak se jmenoval? Jasné. Marek Kosene, tak. Tam přišel a prostě máma mu řekla, že se v noci prostě furt bojím, že mě něco straší, furt něco cítím na sobě. Protože já jsem to věděl, kdo to je. Já jsem myslel, že to je táta, že jo, že k nám chodí. Ale prostě Marek mi to už se Michal Tomáš, že to není. Že to je vlastně ten zlej. No tak jak se za mě tam modlili s Markem i Tomáš, tak prostě já jsem tam pocítil Boha, prostě Ježíše. Prostě ze mě to začalo takhle házet. Cítil jsem, kdyby nějaký kamen, nějaký obrovský balon ze mě spadnul, tak jsem byl uvolněný. A prostě říkal jsem si, jdu do toho, třeba mě Bůh změní. No a do té doby, jak jsem všechno řekl Ježíšu, prostě co jsem dělal, prostě karty, kafe, prostě ty modlářství, prostě od té doby už nemám ničeho strach. Prostě měl jsem takový sny, prostě, že nedávno se mi zdálo třeba prostě bavil se mi, že to dopadne dobře, všechno tady to a jak řekl Alex, prostě takový ty sny jsem měl, jsem to říkal i Tomášovi, Michale, Alexovi a shodli se prostě na jedné věci, že opravdu, i když to trvá 10 let, tak Pán prostě tě tam dostane kam chce prostě, jo. On s tebou bude dělat furt, on na tebe nezapomene prostě. A chci tím říct, a budu prostě, jsem i teď rád, že když se dám vlastně pokřtit, že ten starý vlastně umře a já vyjdu novej, prostě čistější. Čisté a to zlo, ty hříchy vlastně se tam utopí s rybama, že jo. Jo, tak jsem i rád za ten křest prostě, protože fakt budu vědět, protože tam ti dám vlastně všem důkaz, že to musím vás mět Ježíšem, že mu dávám vlastně celý život a chci být s ním. Tím je opravdu velký důkaz tomuhle, že ten křest. Tak to jsem rád, že to řekl. Dobrý.